Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 61, 59, 22, 9, 32, 19, 52, 73, 67, 8, 28, 75, 37, 53, 66, 72, 36, 47, 79 a číslo 13. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 6, 6, 8, 8 a 6. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.